Mám si vzít fialový šaty, ve kterých se cítím jako motýl, co se klube z kokonu, nebo tenhle overall, který ladí Olímu k očím, než bych si ho právě z toho důvodu vybrala. Škrábe? Potřebuju radu. Já tě ale ignoruju, jestli jsi si ještě pořád nevšimla. Nevšimla. Jde o ten batoh, já myslela, že miluješ puch salámu. A kdo ne? Ale tohle je kvůli Olímu. Co? Olímu? Na celém světě je plno vlasatých hezounků, kteří by se ti určitě zalíbili. Co třeba Jeremy? Jeremy prská, když mluví a směje se jako lachtan. Já vím, je dokonalej. Hele, já Olího určitě získám na naší stranu, škrábe. Při těch přípravách nezmínil duchy ani jednou, to je pokrok. A když opomenu lovení duchů, jsou Čenovi vážně takovou hrozbou? Zdravíme vás ze zákulisí. Dnes vám ukážeme nejnovější vynález mojí sestry. Přízračná past. Tahle past zaručeně zastaví všechny duchy. Pro účely tohoto testu použijeme místo duchů balónky naplněné pudinkem. Ach jo. Balónky byla špatná volba. Banánový pudink, ale správná. Koukni na jeho obličej, k popukání jít na rande s lovcem duchů je ale špatný nápad. Ale tohle není rande. Určitě mi ani nepřinese kytky. Natrhal jsem ti po cestě luční kvítí. Pořád to není rande. Vidím, že ti přinesl kytky. Omlouvám se za nepořádek, budete si tam muset mačkat. Mně to nevadí. Mně jo, alespoň ten tvůj batoh smrděl jak salám. Dámy, vítejte! Daryl McGee, skutečný vítěz vaší soutěže. Pokud budete něco potřebovat, neváhejte se mě zeptat. No, bohužel nám došlo yuzu. Speciální čaj z citrusů pro naše hlasivky, ale vy tady asi nemáte korejský supermarket, že? O, já seženu cokoliv. V tom je moje kouzlo. Budeme teda dělat to, proč jsme sem původně přišli, což je práce a rozhodně ne všechny ty romantický klišé z každého školního plesu. Jo, to bych nechtěl. Dohlídnu na to, že všechna světílka svítí, že je v punči dost punče a že je fotokoutek jako ze žurnálu. Vidíš, krábe, je to úplně platonické. A to se ještě postulám. Je zvláštní, sám to dávno víš, čím jsme dál, tím jsme si blíž, něco ve mně se mění. Tou trémou tvář se opotí, oči všech nás hodnotí, ale špatné to není. A co já s tím, je to síla, co bere mi dech. Hlas mi říká, zbav se všeho, jen jeho si nech. Ať je tma nebo den, tak cestu k cíli je.